mi docela mrzí, že jsem tu Pipinku vyděsila, ale myslím si, že Pipinka za chvíli zase přiletí, protože a jelikož má tady svoje vajíčka. Už jsem je ukazovala, ale asi jich přibylo. No neuvěřitelný, jsou tam 4 vajíčka. Takže Pipinka se krásně činila. Takhle to vypadá, když je maskování dokonalý. Jo, krásně v tujích, dokonalý. No. A tady v okolí má ty své bonsajky. Tady jsou domečky. Domečky hezky mezi stromečkama. Lohýnka a jeřáb. Ano, tady si to takhle objedeme. Uděláme si detailík. Ano, detailík na echevery. Ano. Moc krásný krystátní formy. Krystátní formy. Tak, to se mi líbí. A teď musíme honem pryč, aby se paní domů mohla vrátit a aby jsme ji nechali sedět na vajíčkách.